Milí kozorozy, milé kozoroštěnky, jdeme se podívat na to, co vás čeká po zbytek měsíce října. Bohužel nebylo v mých silách ani z technických důvodů, nebylo možné natočit videjko dřív, stáhnout, takže se jdeme teď podívat na to, co vás čeká a nemine, jaká témata vás budou obklopovat, kdo jste na Hero Hero. Tak tam jsem i teď vkládala, že mi prošla hlavou taková myšlenka vnuknutí, na která témata, jaká přání si přát, nebo v kterém okruhu se přání nejvíc plní, protože aby jsme nepřeskakovali některé ty věci, že někdo si přeje něco a přitom si má přát nejprve něco, čím má začít, kde má získat ty zkušenosti, takže jsem se podívala na téma přání, která by jsme na ty nejbližší dny nebo měsíce nebo týdny, dokonce do tohoto roku prostě měli se zaměřit, protože je prostě ještě jako v tuto chvíli jednodušší doba akční na to, aby se zhmotnilo něco, co nám usnadní najít cestu k sobě a usnadní život a prostě splnění přání. Takže kozorozy, miláčci, zlatíčka, jdeme se na to podívat a jdeme tahat kartičky. Takže čtyřka mečů, to je zrovna i téma, které vyšlo teda, co můžu teda prozradit na Hero Hero, vlastně pro nás, pro všechny, aby jsme se zaměřili na resty, aby jsme dotáhli vlastně to, co pořád jako odkládáme, takže pro vás, milí kozorozy, kozoroštinky, je to poselství dotáhnout něco do konce, nějaký závazky, rozstřídit třeba věci, garáž, vyházet bordel, dořešit různé vyšetření, napsat, komu potřebujete, zkontrolovat maily. Prostě udělat práci, která nám leží. Tato karta je i dobrou zprávou pro rekonvalescenci toho fyzického rázu, že začíná doléčení a víceméně v tomto měsíci, v říjnu, v oktobri, budete moci začít jinak fungovat lépe. Jo? Takže pro zdraví je to velmi příznivá karta a pro praktické období blíží se splnění nějakého vašeho snu, tudíž se zaměřte na resty a na detaily, do kterých se vám nechce, ale to pořádko čtyřka je rovnováha. Ve spodbalíčku máte kartu sedmičku holí. To je vynaložené úsilí. Sedmička je transformace. A je možný, že tu transformaci člověk nevnímá, proto u této karty se tahá, když si děláte výklady, když se zabýváte tarotem, tak víte, že u této karty je potřeba ještě vytáhnout dodatečnou kartu, jestli to vynaložené úsilí k něčemu vede, nebo jestli jste troubové. Což se nám většinou docela často stává všem, bez výjimky. Takže sedmička holí, sedmička je transformace, tudy si zaměřte na to, čemu věnujete energii, co děláte. A ty hole, to je právě ta životní energie, jestli směřujete k něčemu, co dává smysl, což by tady mohlo, že třeba v něčem zabrat, ale uvidíme, co se ukáže jako další karta, na co se podívat. A je tady pětka mincí, takže zaměřila bych se na ty vlastní zdroje toho, co pro sebe potřebuji udělat, protože pořádek doma, pořádek v životě, kontrola dechu, prostě kontrola nad svým životem, pružné tělo, pružnost v životě. Zaměřit se prostě na to, co vám prospívá, protože je tady pětka mincí, je tady svoboda, je tady nezávislost, jo, je tady nedostatek. To je ta pětka mincí. Pětka mincí nás upozorňuje na to, že jsme v nedostatku časovém, finančním, v nedostatku vůči někomu. A takže zaměřte se, kam směřujete vaší energii. Pětka mincí totiž ukazuje, že máte šanci opustit nefunkční nebo respektive z nedostatku vystoupit a udělat si čas a směřovat k něčemu, co vám obohatí ten život. Že mince jsou opravdu materiální svět, ale jsou to i ty zkušenosti, které potřebujeme. Takže možná jste právě věnovali pozornost něčemu, kdy jste jenom jako dělali pro všechny okolo a zapomínali jste na sebe, že jo? Jste řekli, tohle musím udělat a tohle udělat, jo, může se to týkat třeba, že jste koupili nějakou nemovitost a teď prostě řešíte všechno okolo toho, ale zapomínali jste na sebe, nebo se dlouhodobě o někoho staráte, nebo něco a zapomínáte tam na sebe. A teď je čas to dát do pořádku. Dát do pořádku všechny resty vůči sobě a vystoupit z nedostatku. Jsou možnosti, máte šanci.
Desítka mincí je krásným poselstvím, protože opravdu na říjen, na oktober, vám tedy vesmír vzkazuje, že zvítězíte. Je to vítězství, dosažení cíle, hojnost, výhra, finance, odměna. Někam dostanete přihlášku, nebo seženete zase, hledáte pro někoho třeba nějaký penzion nebo pečovatele, tak i v tomto ohledu dostanete třeba nějakou finanční podporu, dostanete příspěvek, seženete třeba opravdu prostě, já nevím, nějaký prostě penzion nebo peču, jak bych to řekla, prostě budovu, kde se o vašeho blízkého postarají, nebo skvělého lékaře, nebo léčitele. Je tam toho moc, ta desítka mincí je opravdu takový to materiální, hmotný zabezpečení, ale i to hmotný, že o to fyzické tělo bude postaráno. Desítka mincí je i schopnost se zocelit po nějakém úraze, protože přesně směřovali jste někam, dělali jste něco, kde jste neustále zanedbávali svoje zdraví, jo? Protože i ty mince jsou o zdraví. Takže se vám podaří sehnat nějaký institut, institut, kde se nejenom o vás, ale třeba o někoho blízkého postarají v tom, že ho rozpohybují. Že najdete třeba správného operatéra nebo metodu pro zlepšení pohybu. Jo? Teď jsem nemohla najít to slovo. Takže říjen, oktober je pro vás měsícem, kdy máte velkou šanci řešit vlastní resty, vystoupit z nedostatku a poselství karet vám přináší, že opravdu, když si máknete, opravdu řeknete a teď je čas, tak získáte všechno, co potřebujete ohledně financí, pomoci, pohybu, zdraví, ale i těch přesně těch lidí, podpor, institucí, těch budov, těch prostě, kde se o vás nebo o někoho vašeho postarají. 10 mincí, vítězství, hojnost, výhra, spokojenost, takový to wow, je mi krásně, děkuji, že jsem to zvládla, nebo i za někoho, že jste to zvládli. A devítka holí ukazuje, že vlastně potom budete mít možnost, protože vlastně potom po těch restech a potom vítězství přijde čas, kdy vlastně zjistíte, co se vám táhne. Devítka. Devítka je uzavření se do sebe a hole jsou vlastně životní energie, takže vlastně nějaké průtahy. Tak vlastně i díky tomu zjistíte, proč se některé věci táhly, proč něco nešlo. Prostě tento měsíc se vám podaří něco získat, něco vyhrát, něco dostat, něco obhájit zdravotně, finančně, protože u vás se to bude hodně týkat opravdu těchto věcí. A devítka holí ukazuje právě, proč se něco táhne, proč něco z nějakého důvodu nešlo. Vy jste potřebovali dospět k pochopení, že jste třeba měli opravdu dřív na něco zatlačit, jo? Že opravdu směřujete energii, že ty jsem tě říkala, jakoby přízemní, to vůbec ne. Vy máte dár toho obchodníka, toho někoho, kdo žije v luxusu. Ale když se pak podívám na vás, na kozorohy, který mám okolo sebe, tak úplně třeba nemáte dar, přehlížíte ten dar, který máte k tomu, aby z vás ten úspěšný člověk, ten krásný člověk, muž a žena, to dítě prostě bylo, protože pořád jako je všechno těžký a to nejde a já nemůžu a musím dělat tohle a je to obrovská škoda. A vy vlastně zjistíte, že opravdu některé vaše aktivity směřují k tomu, že vydáváte energii vniveč. Jo? Takže zaměřit se na nedostatky, běžné resty pro sebe, na to, co jste si přáli, co jste chtěli udělat pro sebe, protože od toho klidu, od toho pořádku, od toho zpomalení vzniká hojnost a dostanete, co potřebujete. Takže u některých to bude prostě cenná lekce na ty průtahy, proč se vám neplní přání. Právě proto, že nejdete směrem k sobě a že děláte všechny blbosti okolo. A na co se máte zaměřit, je tedy na rychlost. Kdo pracujete s tarotem, tak se musíte smát, protože opravdu prostě tady je vidět, že proč ty průtahy jsou, že opravdu pořád jedete všude okolo a divíte se, že se vám neplní to, co si přejete ohledně lásky, zdraví, financí, práce, školy a já nevím čeho. Přitom tady máte jasnou odpověď, na co se zaměřit, co do konce oktobra, co do konce října získáte a máte se zaměřit na rychlost. Já vám kartu 7 holí a 8 holí, protože to je 7, 8, 9, pošlu na závěr tohoto videa, na co se máte, milí kozorozy,
zaměřit. Takže tento měsíc skrze tu energii toho, té desítky, která nám celý ten měsíc obklopuje, protože jste se určitě koukali na celý říjen, na video, tak vám opravdu vzkazuje, abyste využívali toho všeho, toho vnuknutí, co vám přijde. Dodělejte resty, zařiďte všechno pro sebe, protože já chci, já si to přeju, ne že musím, jakmile budete říkat musím, to v prdeli. Pardon za to slovo. Zaměřte se opravdu na to, proč nemáte na něco čas, protože nevěnujete tomu pozornost. A udělejte to teď. Udělejte to teď, dokud to jde, protože pak už nemusí přijít dny, kdy úplně na něco čas bude, na někoho, na něco, nějaký obor, na nějaké finance, na nějaké koníčky, na nějaké přátele, na vaše děti. I děti vyrostou a odejdou jednou z hnízda. Na vaše zvířátka taky. Jo? Prostě věnujte pozornost to, čemu chcete, váš čas s něčím, s někým, to je neuvěřitelně pro tento měsíc důležitý. Zaměřte se opravdu na průtahy, proč vám něco dlouhodobě nevycházelo, protože jste pořád dělali plno věcí okolo. Hodně lidí i dělá blbost tím, že místo toho, aby se zaměřili na své přání, tak se zaměřují na další věci a přihlasují se do další škol a já nevím, do dalších prací. Místo toho, aby zastavili, zpomalili, něco ukončili, něco změnili a začali se věnovat prostě svým věcím. Ale ano, i třeba práci, protože jo, všichni potřebujeme něco zaplatit. Zaměřte se na čas, který věnujete činnostem a lidem okolo sebe. Jestli je to ještě potřeba, nebo jestli je potřeba už to předelegovat nebo udělat prostě nějakým způsobem jinak. Máte šanci vyřešit dlouhodobé problémy a nedostatky čehokoliv, zdravotní, energetický, finanční. U vás to tady je hodně o financích, který máte možnost získat a obhájit, ale začněte se věnovat víc svým aktivitám a tomu, co vy si přejete, ne to, co je potřeba pro někoho. Jo, takže i možná v práci zkuste, jo, zaměřte se na klid, na odpočinek, na zdraví. Tohle je poselství pro váš měsíc, nebo respektive pro říjen, pro vás, pro kozorohy a kozoroštěnky. Buďte těmi krásnými, bohatými a úspěšnými lidmi, tak jak já vás vnímám. Využívejte toho daru, pro který jste se narodili, ať už jste sluneční znamení nebo ascendent kozoroha. Pa.